Dámy a pánové, já vás vítám u herní série Tom Clancy's Rainbow Six Extraction. Doufám, že se vám videjko bude líbit, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a jdeme na to, enjoy, užijte si videjko. Jo, bacha, budou za sebou trousit to bahno, no. Bahno. No, ten kentus, co? Ten gel, co se plazí. Jinak už jsem dotáhl tačanku a sledge na 10. CG. Takže už máš 4. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jich mám na 10. Oh. Počkej, včera jsme měli jenom jednoho. Ne, na 10? No, říkal jsi. Dávno, už je dávno víc. Ne, jako jednoho jsem měl téměř na 10. To byl ten tačánka, to mi chybělo moc. No jo, co budeš dělat, až budou všichni na 10? To už tě nebude bavit. No, budu být klid, že mi nebudou utíkat expy. Zvedla do obtížnosti. Přesně tak. Tak, jdu na hulva, tam zase se revolver. Ale mám tu jmenou MP5, takže počkat. Sken asi nemáš, co? Jo, mám. Mám droníka, samozřejmě. Tak, dron je na výletě. Podzemí. A evidentně tady jsou někde ty komponenty, co dorpujou miny, bacha, jo? Přímo přede mnou se jedna spavnová výbušní. Tady už vidím, tady už jednu sere, vole. Nevím, jestli jim to jde z prdele, nebo co, nevím, ale vlastně vypadalo to, kdyby tam saral. Tak jsem zjistil, že výbušný, když se na tebe dívá a chystá se ke řvaní, tak vlastně má hlavu, kterou mu střelíš a on neexploduje, ale zmizí. Takhle, dá se ustřílet i jakoby nahnáty nebo takhle, aby nevybuchl, ale samozřejmě tak má to díl. No, moc času jsem neměl. On zrovna vylezl přímo přede mnou a díval se face to face. Protože já vím, že tam je trofej na PS-ku, no achievement, prostě, že tam je, že jich máš takhle zabít 50, aniž by jakoby vybouchli. Si defuznout. Jako z metru není problém. O, dík. Tak, to by to FPSka nedorkuje, doufám. No a... Tady můžu používat laser teda. Pojď si vzít munici. Ale já mám tu výhodu, že i když jedu na ultra nejvyšší nastavení, tak mi to jede čistě a plynule. Tak to je dobrý. Mně to teda jede jenom na 30, ale taky je to plynulý, takže pohodka, jasně, nemám problém. Pacha, žebrák tam je. Vím. Ty sovery nemám rád. Nápodobně. Pokud nemám těžší kulomet. Nevadí. Nezapomeň, oni jsou úplnej opak likera z Resident Evil. Ti nejdou po zvuku, ale musí nás vidět. Já Residenta vlastně nikdy nehrál. Nehrál? To bys měl dohnat, člověk. Munice. Moment, já tady udělám jenom službu. Někdo tě viděl? Jo, přes zeď. Tak, někdo zavolal čističe na 4, tak. Je tam mobilitka, kdybych potřeboval. Já mám kulomet. Dobrý, a já to můžu použít. Jo. Medkit potom dole. No je tam i medkit, no. Pacha, mina. Mám na sobě jednu žlutou srajdu. Jdu za tebou. Dík. Už nemáš. Zleva. Pacha, někde tady bude. Mám dobrý kontakt. V pořádku, vyčiště nej. Zasranej souvrch a ty jejich miny, ty vole. Vypadá, že nestihl zařvat. Ujebal jsem ho z boku dřív. Dobrý, u mě taky ne. Bylo teda na mále, ale nestihl. Já ti tam potom někde položím kulomet. To nemusíš. Ukaž hlavu. A nebo prdel. No takhle, ty s tím máš benefity s tím kulometem. Rychleji to nabíjíš, má to větší damage a podobné věci. Takže bys to asi měl obsluhovat ty. Jde na všem dozad, mám ho. Dvě hnízda, 2 mrtví. Jedné nohy. Tady je hnízdečko. Dobrý. Čiž se nemají kde spawnovat, ty zmrdí. To si clear. No tak musíme tady řádit jak do mestos, ne? Pozdě. Ale přece. Ale když je jich strašně moc, tak je to rychlejší, no. A takhle se naduju, měl jsem tam stan asi, takže... Ale ahoj, hoši. Někde tady jedno je. Otázka, kde je, že? A nebo to byl jenom čistý pozůstatek. To je možný. Asi je tak. To už byste tady objevili další, takže... Jo, asi proto dupu. Ne, piču! Je. Vidím! Jedna mina. Vykaď na bížu já. Hnízdo dead. Bear medkit. Dobře. Teď je čisto. Já jsem plný. Tak jo, tak asi jo. Tak jo. 100 plus 55 bychom měli mít doba teďka. Dobrý, tak jdem na to. Jo, jdeme na objektiv. Nevím, ta 9×19 mi přijde hodně good. I s tlumičem dost silná. A ten famas taky není špatný. A hlavně nekope. Krásný recall, Petr. Tak, moment. Okno. Kulomet. Dobrý, aspoň trošku jsem tady... Moment, tady ještě okýnko. Tak, pojď. Já zavírám i ty vnitřní. Výborně. No tady by to mělo být víceméně pokrytý, tady ta strana. Dostaneš se dovnitř? Jo. Dostaneš se ven? Jo, dobrý. Tak a oblast si ke kulometu. I'm detecting hostile movement. Multiple targets. Ty vole, takový výjeb. Dobrý, mám ho. Mám kulomet, jdeme. Další pozice. Ale takový divný ten kulomet. Proč divný? Jakože má takový starý, ne? Buď se točím ze všech stran dokola, anebo to nejde. Jo, takhle. Možná záleží na místě, kde to položíš, nevím. Asi. Řekl bych, že teďka máme dobu pokrytý úhly. Jo, tak to instantně přebíjí. Dobrý, zholku, jo, dobrý. Nabijeme ve pitku. Zavírám barikady. Tam jde. O, tak tady to bude krásně bránit. Bridge to the lockdown! Review data will help us understand El Parásito and the origin of the Chimera bacteria. To nabíjení bych chtěl rychlejší. On to má myslím později jako ten, on to má myslím ještě jako pek s nabíjením. Jsi 35%? Tak. Musíme do airlocku, ten je kde je tady. Dobrý. Počkej, to máme 2 minuty na všechny nebo na jednu? Na tu jednu jenom, pak si ten timer věří. Dlouho, dlouho. Munice. Medkit, tak si. 191. Tak, stav granátu. 4. 1. A nemám kulomet. Nechal jsem ho tam. Nevadí, nic se neděje, takže abilitu si dobereš. Já mám plnou. Jsou tu 2. 2 medkity, 2 ability. Všechno po 2. Velký bude. Triangulace, seismic station. Okay. There it is. You have to start with the first station. Je tam ještě jeden, bacha. 2 hnízda vidím. Dobře, dobře jsi to tam vybral. Máš toho Makarova, ne? Aha. Není se čemu divit, je to poznat. On má sice malej zásobník, ale dává dobrý šlehy. Hlavně rychlý. Dobrý, clear. Clear? Jo. Tady ještě to. A máš tady tu abilitku, tak si dober. A tam půlmen. Kde? Označil jsem ti. Dík. Zvonečky. Yep. To je Bčko. Jenom Bčko. Yeah. Take off my target. Ha, this is a high one. Nah. Dva kontakty vypadou let. Třetí. 3 minus. A hnízdo. Taky jsem tady jedno vypnul. Per munici. Moment. Někde ještě slyším hnízdo. Už ho ji vidím, dobrý. Hnízdo minus. Tak ještě Cčko. Tak jako ono nám to ukáže, jo, ale... To asi bych to úplně... Máme Ačko, Bčko, ne? Zarozený. Jo. Moc jich tu je. U mě. Okolo. Jdu za tebou. Oni už taky jdou. Třetí fotá v podě. Stůj! Stůj! Dawaj. Już ciebie lecę, doktor. I nic da minus. Tańszej rodzinie już. Tak oni byli všichni tady. Ucečka. Tak to jo potom. Pátý hnízdo. Šestý. Tak tady to bylo šťavnatý. Asi clear. Jdu A, B. Pohodě, to se rozeberem nějak. Tak vem Ačko, já vezmu Bčko, Bčko teďko, jo? Ať to nemusí dělat něco. Tak to asi nebude úplně clear, člověče. Někde musí být, když to chodí. Já říkal asi. Už to vidím! Hnízdo dole. Díce. Nebo jdeš Bčko, okej. Jdu Bčko, jdu Bčko. Je tam ještě někde jedno hnízdo, bacha. Sundal jsem za tebe nemáka. Super, díky. Dva metky ty někde ještě. No tak, ale jaký bych jako doktor měl být asi schopný vyčuchat na kilometr, ale... Ale? Jak mi neslouží nos teďka. Čověče, jestli to nebude v tom přechodu. Je to možné. Tak počkej, já čeknu airlock teda. Mhm. 2 medky ty, 1 granát a 1 abilita. Že očíhnu ten, očíhnu airlock. Jeden dobytek v airlocku. 1 reaktor, 1 abilita. A 2 metky ty nic. A 1 lékárnička tady je, a 1 lékárnička tady je. Jo, ale lékárnička je tady, takže si ji pojď vzít. Jo, ještě je 1 někde. Jsou celkem 2. Jinak tu abilitu a flashbangy jsem si vzal, jo? Jo, jo. Airlocku. Aby si počítal. A vidím ten druhý medkit. Tak dobrý, doktorův čuch na lékárničky ještě úplně nezmizal. Nice. 1 tady a 2 v airlocku. Čisto. Protean. No, to bude sranda. Ale on to půjde. Včera jsem ho dal solo. Jo, byl to jenom normálně, ale dal jsem mu solo. Vychytal jsem slouka. Tak, moment. Tu pomalu. Strongmanem, John. Ne, počkej, teďka hraju za Francouz, tak ten dron se jmenuje Pierre. Špatný směr. Jo, wrong way. No, no, no. Ohohohoho. Hotovíš mě? A nějak hafo tady toho bordelu, takže počítám s tím, že ten objektiv bude hodně blízko. Jo, už ho vidím. Tak jdem rovnou. Stealth kill se submašinou, splněno, 3x. Nice. Takže jdem teda rovnou na ten objektiv, jo? Dobře. Tak se ti fatá. Nic do dole. Start kill na weak point. Na hlavu. Torment minus. Byli tam spory. Ty si zasloužili flashnout. Někde je hnízdo, bacha. Tu. Mám další? Potřebuji 2 weak pointy. Tady, když uvidíš 2 obyčejný granty, tak je mrdě na hlavu a seš jistý. To právě nezapočítalo. Ne, nezapočítalo. Musí to být clean hit, to znamená, že nesmí to jakoby zaregistrovat, nesmí být jakoby vyplašený. Pak si to vezme. Jo, nesmí vyplašený, pak si to vezme. Mhm. Takže když někoho propasíruješ přes Z a nevšimne si toho, jakoby, tak si to normálně započítá jako stealth kill. Jo, akorát nesmí být plašený, no. To je celý. Jo, a pak musím vzít smoke. Musíš je vykouzit, jo? Se smokem zabít, no. Jednoho. A jo, se smokem. Počkej, to bylo v těch, ne? To bylo v tom tutoriálu. Smoke grenade. Smoke grenade, no tak, je musíš vytěhodit, no. No jo. Tak vytáhnu krabičku cigaret a jdem. Tak, teď jsem zvědavý, který tam bude. Dle délky loadu. Dle délky loadu asi někdo velký. Dva metky ty tady. Já si nechám preventivně 2 ty. Já si nechám preventivně 12 střely, kdyby náhodou. Flashbangy! Potřebuješ? Mám 7. Tak já si vezmu teda. Tak jsme úplně na stejno. Který to je, tyhle? Kdyby ta čanka. Ať je, co je nasrané. Bacha má armor. Ale jo, hele, vypadá to na tačanku, člověče. Nebo že by smoke, zas. Já mám toho hajzla smůlu teda, musím říct. Vyfasuju ho po každý. OK, tak ten revolver vypadá, že je hodně slušný anti-armor. Jo, tak je to smoke, bacha. El smokio. Flash! Dostává bídu. To je dobře. Ty tady metky, kdybych potřeboval? Lepší v žile než na stole. To je pravda. Těch tu je, těch metky tu. Buď rád. Sada! Avo. Pojď, čekaj ti záda. Aj, tady hajzl. Tak vyleč. Flashback, bitch! Oh no, prdele! Mám Pierre, naběh si metky. Výborně. Dobrý, je bez armoru. Flash! Zabím! Gaču, mrd, to jste! To šlo. To bylo hodně dobrý. Co hodně ty moč? Jako ta čanka na to není úplně ideální, ale jde to. Ale šlo to dobře, to musím uznat. Dámy a pánové, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu, doufám se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodnotit, komentovat a na viděnou u dalšího videa.